Dobré ráno, Olomoucko, vítám vás při sledování dalšího podcastu společnosti ARAG OPS. Dnešním hostem je pan magister Tomáš Pricova, ředitel zapsaného spolku Atomika. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Nebudeme si vykat, jsme kamarádi, takže můžeme zahájit náš rozhovor naprosto neformálně. V rámci toho představení bych chtěl ještě zdůraznit. Tomáš je člověk mnoha profesí, nebo byl mnoha profesí. Profesionální trenér volejbalu, manažer, lektor, v podstatě zabývající se celý život zdravím. Atomika je spolek sídlící v Olomouci a jeho hlavní činností je práce s dětmi od nejútlejšího věku. Jakým způsobem vlastně vás napadlo tady tento spolek založit a jaké máte ambice do budoucna? Já bych začal úplně asi od začátku, jak to vzniklo, protože já jsem člověk, který neustále musí něco organizovat. Ať už to jsou nějaký výlety, ať už to jsou vody, hory, kytarové večírky, neustále nějaký apaluchy s dětmi a tak dále. A na tady těchto akcích jsem se setkal nebo potkal s Michalem Kůžou a s Karlem Mítámásem, což jsou také tělocvikáři, protože já mám vystudovanou matematiku tělocvik tady na fakultě tělesné kultury v Olomouci a máme podobně staré děti. No a my jsme děti, jak v podstatě rostou, tak jsme chtěli, aby něco dělali, aby navštěvovali nějaký druh sportu nebo nějakou přípravku. A nebyli jsme úplně spokojení s tím, co v podstatě jsme viděli, jakým způsobem náš pán tam prostě nechtěl chodit. No a minulý rok v únoru se vlastně tady ukončila činnost na balu přípravka Sokolík. Přebrali jsme to my, měli jsme 20 dětí a chtěli jsme to mít hlavně pro tatínky a pro děti od našich kamarádů, že tam budou chodit. No a nějakým způsobem se to rozkřiklo a já, jak jsem takový ten, že bych to prostě chtěl udělat ve větším, říkal jsem tak, když je tady tohle vhodný pro naše děti, proč by to nemohlo být vhodný pro ostatní, tak jsme o prázdninách na to sedli, udělali jsme koncept svišťů v pohybu, sehnali jsme trenéry, a vlastně od září začala fungovat tady na Olomoucku všestranná pohybová přípravka svišťů v pohybu, která měla vlastně v tom prvním pololetí, co jsme udělali, tak nějakých 100 dětí. Koho napadly svišti? Mělo by to být, asi jsem to byl já. No. Tady ten název, asi jsem to byl já. Tak je to jasné, sviště je poměrně pohyblivé zvíře a rychlé zvíře, takže to potom evokuje vlastní náplň. Je nutno říct tedy, že ten skok a nárůst od těch kamarádů po současný stav je velký, že vy máte už v téhle chvíli 200 zájemců tyto pohybové aktivity. Od kolika let vlastně tam ty děti mohou chodit a jakým způsobem je to na tyto děti zaměřeno? Bylo to od 4 do 12, teďka jsme to rozšířili vlastně od 3 do 12 let, protože jsme udělali i cvičení rodičů s dětmi. A když to vezmu, tak v podstatě ten 12 je rok, kdy mohou skončit, ale taky nemusí, můžou pokračovat. Ale ona je samozřejmě důležitá i kapacita balova, která nám strašně moc vychází vstříc. A že v podstatě máme tady nějaké hodiny, byť ten čas není úplně ideální a chápu, že třeba rodiče ve 3 hodiny, pro rodiče ve 3 hodiny těžký semka ty děti dostat. Tak stejně od 3 hodin máme tu přípravku na rovnou prasnutí, máme tam nějakých 20 dětí, o které se stará 4 až 5 trenérů. Já si myslím, že i pro ty rodiče je to jistá přípravka,
jelikož oni mohou ty děti sledovat, jak z hlediska těch pohybových aktivit rostou, a může to být i pro ně takovým signálem, kam vlastně to dítě a do kterého sportu umístit. Je tam ta ambice? My právě ve spolupráci s Valuem a vlastně tady s směřením, tak jsou nachystány pro děti 11 až 12 let somatomotorické testy, které by měly těm rodičům dát nějaký podnět k tomu, jak to dítě například bude velký, a ze strany trenéru doporučení, na který sport se to dané dítě hodí. Protože když vezmu, co tady to cvičení dokáže, co dokázalo udělat v Německu, tak například tam všichni brankáři fotbaloví mají 195 a 2 metry, nebo 2 metry. A nejhorší je, když prostě rodič řekne, ty budeš brankář, nebo v podstatě trenéři tady fotbaloví řeknou, ty budeš brankář, a to dítě naroste na nějakých 175 cm a prostě ta predispozice, nebo ta predikce tam vidí. A je zde i taková, předpokládám vzhledem k tomu, že Balu je opravdu docela výjimečným centrem, taková další možnost třeba navázání spolupráce s olomouckými nebo dalšími sportovními oddělí, které by mohly zde mít základnu? Jelikož v podstatě nefungujeme ještě ani rok, ale myslím si, že ten, jak bych to řekl, takový to podvědomí těch lidí už ví, že existují svišti v pohybu. Tak a dokonce máme už i nějakou spolupráci, bohužel se stala ta situace, co se stala skrz koronavir, tak jsme mohli mít nějakou spolupráci s olomouckými fotbalisty, ale zatím nedošlo k nějakému jednání. Ale naším cílem je třeba právě doporučovat ty nejlepší děti, ale v podstatě jakoby dětem doporučovat ten daný druh sportu a říct třeba ty běž na basket, ty běž na volejbal, ty běž na házenou, protože myslím si, že 12 let není o tom, aby to dítě mělo zavřený dveře do toho daného sportu. Ono je třeba mnoho sportů, které jsou vlastně tlačeny tím způsobem, že to dítě začne jako malé a pak vlastně má celý život mladý podřízen tomu jednomu sportu a tím způsobem nemusí se s něho stát vrcholový sportovec. Nemusí. Mnozí rodiče by byli rádi, aby bylo to dítě vrcholový sportovec, ale z hlediska toho, že jsem 7 let učil na sportovní základce se zaměřením na volejbal, holky v 6. 7. třídě měly 4x týdně tréninky, 2x ještě sobota, neděle zápasy a prostě byly to úplně přehlcený a končili. To znamená, tam, kde by měla být ta náplň nejvyšší v kadetkách, v juniorkách, tak tam se nedostalo ani 60-70% těch holek. Předpokládá se, že v rámci těchto vašich aktivit tam bude nějaká i lékařská kontrola nad tím dítětem, protože spousta nadějných sportovců skončila, protože začali, řekněme, brzo a v době puberty měli zdravotní potíže a tak dále. Bude tady toto nějakým způsobem pod kontrolou? V podstatě ta kontrola jako taková by měla být už jenom z toho, že opravdu ti trenéři, kteří trénují, tak nějakých 90% těch trenérů je vystudovaných, který vlastně má za sebou fakultu tělesné kultury. Navíc spolupracujeme s fyzioterapeutkou Lucce, s Terkou Klaslovou, která nám dělá semináře, jakým způsobem právě v těch jednotlivých kategoriích s tím dítětem cvičit, na co si dát pozor, tak aby opravdu ten motorický vývoj toho dítěte šel tou nejlepší možnou cestou. My se bavíme o situaci, která byla před dobou koronaviru. Svým způsobem teď je radikální změna ve všem, bude radikální změna ve sportech. Vidíme to, že z vrcholových oddílů jsou
propouštěni sportovci nebo jsou na zkrácených platech, tak i třeba ty ambice těch rodičů, kteří si představili, že budou mít vrcholného hokejistu, který bude hrát NHL, vrcholného tenistu, který porazí Federera a tak dále, se budou muset trošku, si myslím, že i snížit. V podstatě školy jako takové, nemyslím si, že začnou ještě tenhle rok, ale nebo tenhle kalendářní, tenhle školní rok, ale od září si myslím, že budou ty děti do školy chodit, ať už s rouškou nebo bez ní. A pokud vidím v Hornbachu tolik lidí na jednom místě, tak si říkám, proč by nemohly děti nebo naopak ty sportovní oddíly fungovat. Takže ať už to bude Federer, který teď už vlastně je tohle umožněný, malej, že by mohl hrát tenis se svým trenérem, takže tady tohle už může normálně klasicky fungovat. Horší to mají samozřejmě hokejisti, pokud neřeší nějaké individuální plány, ale zase u nás na dvoře máme mladýho hokejistu, který tam stále střílí na bránku a zkouší si tam něco s hokejkou. Takže je to hodně dělaný teď tady tím individuálním trénováním, ale věřím tomu, že od toho září už to normálně bude fungovat. Tím se plíživými kroky blížíme k situaci v době koronaviru. To každopádně muselo změnit koncepci vůbec vašeho působení. Jakým způsobem se ubírá v této chvíli vaše činnost? Nařízení vlády musíme respektovat. Samozřejmě je to problém, nemůžou být hromadné skupinové aktivity. Veškerá naše činnost je teďka pozastavená. My se snažíme teďka alespoň třeba skrz Facebook oslovovat maminky, jestli by nám nepomohli ušít roušku. To znamená, my Atomika teďka jsme sbírali roušky, šili jsme, předávali jsme je potřebným. Navíc teďka to řešíme tím způsobem, že tvoříme videa, ukazujeme dětem a rodičům hlavně, co můžou s nimi dělat, protože v současné situaci si myslím, že největší respekt samozřejmě mají ti v první linii, ale pak jsou to rodiče, kteří musí ty děti zabavit. A já sám z hlediska toho, že děti mám, tak vím, jak je to těžký. A pokud nemůžu s tím dítětem vyjít ven, pokud jsem zavřený v paneláku, tak prostě musím hledat nějaké možnosti. A jenom aby mě dítě sedělo u televize, u počítače, tak to taky nejde. A proto je neskutečná zásluha všech těch, kteří sestříhají nějaký video, přijdou na nějaký nápad, hodí ho na YouTube, hodí ho na Facebook a ukážou těm, kteří tady tohle neumí, co se dá všechno dělat. No já si myslím, že na rodiče je opravdu velký nápor. Svým způsobem vidí teď, jaké je to učit a jaké je to dítěti vyplnit volný čas. Já jsem teď slyšel takový vtip, že v brněnském babyboxu se našly dvě osmiletá dvojčata a že bohužel vědí, kde bydlí. Takže si myslím, že rodiče mnohdy mají osýpky a jsou rádi, když vyběhnou sami a někdo se postará o jejich aktivity. Já na to konto, jak jste mluvil o těch hrouškách, tak bych chtěl ještě jednou poděkovat, že jsme měli tady na podcastu ředitele domova pro seniory pana Ondřeje Jurečku, kterému vaši Svišti věnovali 140 roušek. Ještě jednou chci za něj předat velké poděkování za vás a rovněž jste dávali roušky do domova pro seniory tady na Olomouci na Zikové ulici, což myslím bylo přijato taky s velkým poděkem, takže děkujeme Svišťům, že se snaží vyplnit prospěšně tento prostor a starají se o potřebné. Já tady za tohle, v podstatě není to od nás. My jsme nějakým způsobem tady tuhle aktivitu vyvinuli, ale je to o všech těch maminkách a kamarádkách a známých, kteří,
A tímhle bych já jim strašně moc chtěl poděkovat, protože v současné době jsme nás vybrali zhruba nějakých 1200, 1400, 500 roušek, které jsme dále potom distribuovali, ať už to byla do nemocnice, do Štemberka, do fakultní nemocnice, nebo právě tady do těch domů pro senior. Chtěl bych tady ještě nějakým způsobem navázat na tu situaci. Vy jste, nebo ty jsi člověk, který opravdu je takový velice aktivní, takový neposeda, který neustále vymýšlí. A vím, že jsme byli v nějaké spolupráci v předkoronavirové pandemii, co se týká osvěty v první pomoci. Vy jste navázali na projekt Arachiada, což byla soutěž v první pomoci s akcemi, které se jmenovaly školní záchranářské dny. Jaké máte plány tady v této oblasti? Tak vlastně záchranářské školní dny, toto kompletně přebral Míša Kůža, který tuším nějakých 6-7 záchranářských školních dní už proběhlo do té doby, než vlastně byly zavřeny školy. A teďka, jak už jsem říkal, nemyslím si, že se do června otevřou, nebo do července. A ten projekt pokračuje, bude určitě pokračovat dál, protože dle mého názoru je to něco neskutečného. Já možná bych posluchačům asi lehce nastínil, co vlastně ty záchranářské školní dny jsou. Je to v podstatě takový průřez a učení se pomocí teorie i praxe, kdy je to jak od, vlastně už od mateřských školek, základních škol, středních škol, vysokých škol, kdy nadšení moravští záchranáři učí děti, jak se chovat v krizových situacích. No, my to máme vyzkoušeno. V podstatě nutno říct, že v loňském roce, kdy to nějakým způsobem zastřešovala společnost ARAK, tak bylo proškoleno víc než 950 lidí. Z toho bylo kolem 800 žáků 8. a 9. tříd, což v takové množství pod tak profi vedením je velmi, velmi ojedinělé. Takže dík za to, že to pokračuje, poněvadž jsme rádi, že ty aktivity se nějakým způsobem síťují a že třeba na naše aktivity navazují aktivity dalších spřátelných organizací. Chtěl bych ještě přeskočit systémem Helekůň. Co vy a zubař? My a rodina a zubař. Já mám se zubařem jen ty minulosti, ty nejhorší zkušenosti. Ale teďka jako rodina chodíme pravidelně na kontroly, dvakrát ročně. Vlastně už od toho nejmenšího, co mám. Ale jako ta zubařská osvěta je strašně důležitá. A já právě proto jsem rád, že se vůbec tady ty podcasty točí a vlastně je nějaká ta osvěta zubařská, například tady to stopka zů. Protože za mě to bylo takový, že jsem přišel do ordinace, přišla tam takhle malinká paní sestřička, vylezla si na skutky a řekla, tak Tomáško, otevři pusku. A vytrhneme tenhle zubek a vytrhla mě zub. Přišel jsem po druhé, zase si vylezla na stoličku, otevři pusku a vytrhneme druhý zubek. Vytrhla mi další zub, měl jsem tady po třetí a už jsem tam nešel. A od té doby mám se zubaře, se opravdu bojím zubů, zubařů. Takže když ten zub třeba měl jít ven, co ten zubař chudák má dělat? Já vím, ale prostě jako bylo to hrozný pro mě, jo? No, proto třeba my se snažíme v rámci tady těch stopkazů, aby ta osvěta měla ten smysl, aby ty rodiče chodili s těmi dětmi třeba včas, aby s těmi dětmi chodili od jednoho roku a sami získali tolik informací,
kolik v tom daném věku toho dítěte je třeba. Takže byl bych rád, aby třeba vy jste se jako rodina, vaši přátelé i na tyto stránky podívali a dávali tam svoje nápady, co nevíte. Protože my chceme lidem laicky vysvětlovat, ne nějak odborně, protože dlouhý odborný výklad ten člověk, laik, ztratí. Takže spolupracujte s námi i tady v té konverzaci a budeme strašně rádi. A možná, že ubude těch dětí, kteří se bojí toho zubaře, protože si začneme brzy, tak si vytvoříme populaci dětí, které těch problémů budou mít daleko méně. Jak spolupracujete s dětmi třeba při ústní hygieně? Jaký máte na to názor? Jak by se to mělo dělat podle vašeho názoru? Teď nějak neskresveného třeba nějakými mými pokyny. Tak, já vlastně od tebe jsem pokyn ještě žádný nedostal, že opravdu to bude můj vlastní názor. Malej náš dostal kartáček s tou otočnou hlavou, nevím, jestli je dobrý nebo není, ale každopádně ho to baví. Využívá zubní, mezizubní kartáčky, nebo takovou aspoň tu mezizubní niť. A vlastně ráno a večer čištění zubů. Učil ho to někdo s tím kartáčkem elektrickým? Protože obvykle já říkám, že instruktory a dentálními hygienisty jsou prodavači v elektrovoldech a jiných prodejnách, kde se to prodává. Takže naprostý neprofesionálové. Neučil ho to nikdo, ale v podstatě to řešíme vždycky tak, že minutu si s ním čistí zuby on a pak další minutu mu to dočišťujeme my. V podstatě jako se spíš vždycky zaměřujeme kolem té dásny, na dásnu. Dobře, třeba dentální dítěte pětiletého, tuším, že? Jako pětiletého ještě nejsou tím pravým ořechovým, co by to dítě mělo samo dělat. To je věc třeba rodiče a ještě jen v určitých místech. Každopádně by to vedení mělo být pod dohledem buď to dentální hygienistky nebo lékaře, takže to, zase teď to moje doporučení třeba první je, pokud máte eminentní zájem, aby to dítě prosperovalo a mělo co nejméně problémů, tak třeba navštívit už tím starším tu dentální hygienistku, anebo jít s ním na tu dentální hygienu, aby on viděl vzor, že ten rodič se stará tímhle tím způsobem a měl by se starat taky. Ale každopádně to, ta péče rodiče by měla být do chvíle, když to dítě neumí samo perfektně si čistit zuby, což je třeba pro vás dalších 5 let, že? Ten elektrický kartáček, je to hračka, je to dobrá věc, že si člověk malý zvykne na nějakou ústní pravidelnost ústní hygieny. A mělo by to i samozřejmě pod dohledem odborníků, protože mnozí prodavači podléhají reklamám, že 9 z 10 zubařů doporučuje takový či onaký kartáček a já, když tuto reklamu vidím, tak i vidím, že to je zcela zavádějící záležitost. Co se týká stravy třeba, ty jako sportovec, rovně předpokládám, že máte nějaký režim, že výživová pyramida je u vás nějakým způsobem zachovávána. Výživová pyramida je zachovávána. Zase na druhou stranu neříkám, že prostě děcka si ten bonbon nedají. Snažíme se třeba jako teďka o Velikonocích, tak prostě čokolády mají, ale vždycky mají maximálně jednu denně a snaží se jim, jakoby, když už jí dávat, tak ji dávat třeba radši po obědě nebo někde na nějakou slečinu, ale večer už určitě ne. Ale hlavně zelenina. Zelenina, ovoce. Já si myslím, že zelenina, ovoce a vůbec posilování imunity od mládí je strašně důležitým aspektem. Vidíme to v době této, kdy lidé, kteří mají imunitu oslabenou, snázejí onemocní nebo snázejí podléhají těmto onemocním, které jsou teď jako na celé planetě. Já bych chtěl, co vy byste třeba jako spolek v rámci spolupráce s takovou z naší organizací, jak byste se propojili?
Tak minimálně by to mohlo být ta osvětová činnost v rámci toho, že vlastně ty rodiče by mohli vědět, ano, dobře, pojďme se podívat tady na tuhle stránku Stopka Zoom. Díky tomu, že jsme na balu, nevím, jestli přijímáš pacienty, ještě nebo nepřijímáš pacienty, tak že tady existuje pan doktor Korotvička, který jim může pomoct. No a pak samozřejmě si dovedu představit, když díval jsem se na to, že opravdu těch partnerů je tam hodně, tak na nějakým tom dní zdraví dovedu si představit to, že prostě my ty děti zabavíme, oni se dozví, co je všechno možné s těmi zuby dělat, jak to má dělat. Rodiče budou rádi právě za to, že si můžou odpočnout. Já bych třeba přivítal taky, protože opravdu propojili jsme to partnerství, kdyby z vaší strany, tedy to taková moje prosba či tužba, jste vaše, když máte těch 200 klientů, upozornili na ty stránky, kde si mohou zase zasoutěžit jiným způsobem. Nikoliv na hřišti, ale můžou si zapojit hlavu, můžou zapojit svoji kreativitu a mohou se zúčastnit našich soutěží, které jsou vypsané na těch stránkách. Tak to je zase moje prosba třeba vůči tobě. Dále my budeme samozřejmě propagovat vás, váš spolek. Ty stránky k tomu nabízí, že se tam ten, kdo se na ně bude dívat, tak se proklikne. Tak myslím si, že jsme na nějakém počátku spolupráce, která se může vyvíjet různými směry, ale důležité je, že chceme všichni, kteří se na tom podílíme, takže my nějakým způsobem zvyšovat povědomí o našich aktivitách společných. Já si myslím, že v téhle chvíli jsme, řekněme, částečně vyčerpali, když můžeme sedět a můžeme se bavit o dlouze, ale v téhle chvíli jsme vyčerpali čas, který nám sloužil k tomuto podcastu. Já bych chtěl ti, Tomáši, poděkovat moc, že zvážil cestu k nám, že se snad podělil o aktivity spolku Atomika, že nám nastínil vlastně, co děláte v téhle situaci v době koronaviru a že vlastně nám dovolil nahlédnout i do svého soukromí z toho pohledu zubařského. Děkuji za pozvání. Já posluchačům bych chtěl říct, aby tento podcast sledovali na stránkách www.stopkazoom.cz. Bude uveden pravděpodobně příští týden a těším se zase na shledanou při dalším natáčení. Děkuji.